Lidi, přeju vám krásné pondělí. Doufám, že máte lepší pondělí než já, protože to, k čemu se vám tady chci přiznat, co vám tady chci říct, už jsem nad tím v hlavě přemýšlela asi půl roku, protože taky to pro mě není úplně jednoduchý. Přece jenom jsem na tom internetu 3 roky, že jo. Takže to je taky jakoby nějaká doba, no. Ale prostě, nevím, někteří z toho budou mít radost, jakože velkou radost, někteří z toho budou mít, jako budou smutný, ale takový je prostě život a když se člověk prostě pro něco rozhodne, tak se zatím musí jít a věřte mi, že ty komentáře prostě na streamu, ty komentáře pod videama, to, jak prostě vytahujete moje soukromí, taháte do toho lidi, co s tím nemají nic společného, mě už to prostě štve a já chci, aby lidi okolo mě měli soukromí prostě. Takže jsem se rozhodla pro radikální řešení. Řeším to teďka teda z účetní, protože já vůbec nevím, jak se ukončuje živnost, já jsem to nikdy nedělala, takže nevím. Ale prostě vaše, řekněme tomu, jak jsem měla dřív jméno Shopaholic Adele, teďka teda Fashion Adele, tak já oznamuju tady oficiálně, že budu končit na sociálních sítích, že nebude Fashion Adele YouTube kanál, nebude TikTok Fashion Adele, nebude Instagram Fashion Adele a prostě kariéra Shopaholic Adele končí prostě. Jednou to přijít muselo. Jednou ten konec musel prostě přijít. Jako, já se omlám, tady budu brečet, jo, jako, ale taky to pro mě není jednoduchý se s váma takhle rozloučit na videu, jo. Takže prostě jsem se tak rozhodla, protože já chci jednou mít normální vztah, chci mít kamarády prostě a nechci prostě, aby těm lidem to zasahovalo do soukromí, abyste řešili prostě lidi kolem mě. To prostě není to správný, nedělá se to. Řešit cizí lidi, nedělá se to. Hlavně mi prostě vadí, jak řešíte toho psa, vy říkáte, že je tejranej, ale ten pes není vůbec tejranej, ten pes se má dobře, jo. Dobrý, urážíte mě, že mám doma panenku, jakou mám, ale říkám to už po několikátý, dejte si na Google Reborn Baby a uvidíte, k čemu ta panenka slouží. Já to mám prostě pouze, abych se naučila na živé miminko. A že jsem říkala, já vím, že živý dítě jako nechci a tohleto, ale já chci to dítě. Prostě každá ženská chce to dítě a já ho chci a mám na to věk. A když skončím na sociálních sítích, tak aspoň za mnou nepůjde sociálka, že něco dělám tomu dítěti nebo takhle. Prostě já i to moje dítě budeme mít soukromí, prostě pojedu si normální život. Ano, je to pro vás asi nepochopitelný, že já bych šla do normální práce, ale ano, já půjdu do normální práce, protože jsem už do normální práce chodila, budete se divit, ale chodila jsem už do normální práce. Jo? Teďka momentálně jako to řeším prostě s účetní, jak ukončit tu živnost, co s YouTube kanálem a takhle. A půjdu na pracák, jo, všechno si vyřídím, začnu odepisovat na práce a uvidíme, jak bude můj život pokračovat dál. Každopádně já bych vás chtěla poprosit o jednu věc. Jakmile vypadne z internetu můj YouTube kanál, vypadne z internetu můj TikTok profil, vypadne z internetu můj profil na Instagramu, tak doufám, že už mě necháte na ulici, na pokoji. Pardon, ale už se s váma nebudu ani fotit, prostě chci mít fakt soukromí a chci žít normální prostě život, protože za ty 3 roky už je to na mě opravdu velký stres, já už to psychicky prostě nedávám. Já už jsem si kolikrát říkala, já si půjdu někam lehnout na psychiatrii, protože já už to nedávám prostě, fakt to nedávám, jo. Takže prostě jsem se rozhodla, že je na čase skončit na tom internetu, že ty 3 roky jako stačily a že chci prostě normální život, chodit normálně do práce, že si najdu práci, kde budu dělat jenom raní, odpoledne budu mít volno pro sebe, víkendy budu mít prostě volný a najdu si partnera, s kterým normálně budu žít normální prostě život a bude mi dobře, chápete, bude mi prostě dobře bez toho internetu. Nechám si jenom Facebook, protože tam mám prostě ty přátelé. Takže jenom abyste věděli o tom, že teď nevím, jestli v červnu nebo v červenci to ukončím, ale že každopádně sledujte prostě internet a bude konec Shopaholic Adele, bude konec Fashion Adele. Já si myslím, že určitý reakční kanály z toho budou mít Vánoce, neříkám, že ne, hejtři z toho taky budou mít Vánoce, OK, já vám to přeju, mějte Vánoce letní, mě to nevadí, ale mně se strašně uleví, až skončím jako živnost a sociální sítě. Uleví se mi strašně, no a co, tak budu na úřadu práce, to není žádná ostuda. A já si tu práci najdu. Životopis mám, jenom tam dám aktuální adresu, kde bydlím a začnu odepisovat prostě na práce a já si něco najdu jenom na ranní směny jako. Jenom prostě, až budu v nějaký práci, tak musím upozornit jakoby toho šéfa, že mám ty svoje záchvaty, aby o tom věděli, že jo. Kdyby náhodou něco. No a tak, takže tímto vyjádřením, že mě se chce fakt brečet.
tímto vyjádřením bych se jakoby zatím chtěla s váma rozloučit, jo. Neříkám, že mi nebudete chybět, budete mi chybět. To neříkám, dneska teda ještě stream bude, jo. Ale pak další dny nevím, co bude, nevím, jestli vůbec ještě nějaký stream bude, nebo to rovnou všechno prostě ukončím, já nevím. Já jenom prostě vím, že v nejbližších dnech půjdu prostě na úřad práce, abych to všechno vyřídila a budu moc ráda, i když mě nesnášíte skrze internet, když mi do života budete přát prostě jenom to nejlepší a když i tak zůstanu ve vašich srdcích a budete mě mít rádi, za to bych byla fakt vděčná, no. Takže jako teď už to záleží jenom na mě, kdy najdu práci, kdy si najdu nějakýho partnera, jestli vůbec, uvidíme, nevím, co bude v budoucnu, jako sama nevím. Teďka prostě budu žít jenom pro toho psa, protože ten pes mě hodně potřebuje, ten Rikoušek. Ten mě prostě hodně potřebuje. Začnu s Rikouškem víc chodit ven, víc s ním budu chodit na veterinu, prostě budu se víc o něho starat prostě. No a budu se starat o svoji panenku Markétku, říkejte si, co chcete, pořídím se na ní kočárek, budu s ní jezdit s kočárkem, nezajímá mě to. Kolik dospělých ženských tady s tou panenkou jezdí s kočárkem venku, to je normální běžná prostě věc, no. Takže já bych se tímto videem s váma chtěla rozloučit, mám vás všechny strašně moc ráda. Jo, děkuju za všechno a přeju vám